srdíčka, vítejte v mém baru Hamby, kde si dneska společně probereme ty nejpeprnější komentáře. Jste ready? Not sure. První, kdo bude hádat? Jenny. Potřebuje ještě čas dospět, on nebude mít dlouho žádný vztah, nebo je fakt děcko. Myslím si, že je to... Pája. Lej to do mě. Pája to má rád velké. Udák, kdo se nevídu. Co to děje? Cítíš se jak děcko a že bys dlouho teď neměl mít nějaký vážný vztah? Asi jo. Určitě Pája není nevyspělé děcko. Myslím si, že to má v hlavě fakt srovnané a je to loverboy. Hlavně, že Viktoria tam každého ohovára a odrazu je všade len Terka a Tomáš. Ja im fandím od začiatku, čo sa nedá povedať o Tadeášovi a Viktorii. Takúto ma posledné diely veľmi sklamali. Ako boli nestranní, tak teraz non-stop ohováranie. Možno, tak ja neviem, Tomáš Terkov? Čo? Máte k tomu co říct? Tak možno to je k tej situácii, čo bola, že sme sa rozdelili na dva tábory a my sme sa rozprávali, vlastne zobrali sme si test do Altanku, povedať im možno nejakú odozvu. My sme sa rozprávali, že sme si začali možno všímať nejaké veci, čo sa nám nepáčili, že napríklad, že Tom rozpráva strašne dlho a Terka sa ani k tomu vôbec nevyjadrí a vtedy sme si zavolali aj Terku sa s ňou porozprávať. To není o týhle konverzácie, to je ty a Trabo, ale celkově ty Kiki, ty nás znáš od prvního dne a hodně tady říkáš o nějakém switch nebo o tom, že tam dlouho mluví. Je to postupný, vývoj vztahu, který jde takhle, což je podle mě úplně normální a přirozený. A to, že to mluví dlouho, znáš od prvního dne, ne? Vždycky mluvil dlouho, víš co? Ano, no mě ale ovplyvnili možná, že viaceré názory na tuto situaci a nechala jsem se tím ovplyvnit. A proto jsem chtěla začít, že prostě má to mrzelo. OK, dobře, tak jo. Dnes to na altánok plný lásky naozaj nevidím. A protože jsem barman a můžu si dělat ve svém baru, co chci, tak mám tu možnost buď vybrat někoho, kdo dá na poleje, nebo to můžu udělat sama. Keď sa netrafí chlap, je to horšie. Čo? Netrafila? Že go netrafila. Ne? Rozstrelený. Mně by se velmi páčila kombinácia a Gáby. Podle mě by to mohlo fungovat. Já teď nevím prísť na chuť. Působí na myšleně, stále špulí tě ústa, uráža se, odzůvá se. Je nečitelná jako zavretá kniha. Tak to jsem buď já nebo domy. Co? Podle mě je to Dano a Gáby. Já ty domy nevím prísť na chuť. Podle mě to tam je takhle. A myslíš si, že je to tím, že se v nějakých epizodách řešilo to, že po Gáby házíš očko? Tak určitě to může být i tím, že se to nějak řešilo a že asi ví, že Gáby je pěkná holka. Já na to asi nemám co říct, mně nepřijde, že jsem namyšlená. Možná špulím ustále, neuvědomuji si to, tak za to se omlouvám. A to je asi všechno, co bych tomu řekla. Děkuji za názor. To byla namyšlená odpověď. Polívat bude Pája. Revenge. I'm looking for a man in finance. Trust me. Pavel, toto nie je Hideaway. Okay. To byl nějaký nevyřízený účet. Ze začátku říkal, jak nemá rada toxic lidi, jak je upřímná a poslední dobou to je teda extrém. Nejen, že lže, ale je stejně toxic jako její milý. Koho se to podle tebe týká? Ty krása. Jako nevím, co k tomuhle mám říct.
Mě by zajímalo, o čem lžu, protože jsem ve všem byla upřímná. Děkuji za názor, budu si to nebrat k srdíčku. Já osobně k tomu nemám čo povedať, mě to nějak nezasiahlo, akurát Domča toxic určitě nie, takže... Mě vůbec toxičtí nepřijdou, naopak si myslím, že se hezky k sobě našli. Klidně mi dej Číše a postarám se o to. Asi bych to... O koho? O Dana a Domy rozhodně ne, vezmu tu kluku za ně. Pájo, nemusíš. Tak to dáme spolu. Dáváme like. Řekl jsem mi, že se do tebe každým dnem zamilovávám víc a víc. No a... Taky jsme pak hodně řešili tu situaci venku. Mm-hmm. Že tam jsme... Jo, že mě překvapilo, že to vidí tak... Že najednou, co máme ten vztah, tak jsem se dost změnil. Mm-hmm. Že to je hodně jednostranný ten náš vztah. Uh-huh. A cítíš to tak? Ne. Já mám třeba jako stejně ráno... Bych třeba ocenil takovou tu frázi, že budeš mi chybět, Pavle. S Jen mám největší duševní spojení, který jsem kdy s kýmkoliv měl. Jenže mi tady trošku pokulhává něco z fyzické stránky. Třeba jako intenzivní oční kontakt, kterým si prostě eviduju to, že druhýho taky přitahuju. Přišlo mi, že ten první pohled, který se na mě hodil, byl takový jako spíš až trošku jako vypočítavej, že si měla strach, že tě vezmu roha. Jo, ty jsi mi hrozně chyběl. Já chápu, že když s někým mluvíš, tak je potřeba se mu koukat do očí. Ale to je furt něco. A byl jsi smutný z toho, že jsi tě nevybrala? Ne. Mm-mm. Vůbec. Jako je strašně sympatická. Fakt jako si myslím, že má hodně podobný EQ jak ty. Mm-hmm. Třeba jako z celý Vili, ona je druhý člověk, se kterým bych se nejvíc rozuměl. Wow. A myslíš si, že by to zahybalo naším vztahem, kdyby ti dala šanci? Dal by si tomu šanci? To je jenom čistá zvědavost moje. Chtěl bych jí poznat. Jenom na taký tý bázi, že pokud by jsem vybrala, tak bych prostě se o ní zajímal, že by to nebylo taky, že bych jí prostě katl, ale řekla tam spoustu věcí, které vnímám stejně. Mm-hmm. V téhleté fázi by se nemělo stávat, že s ním jednoduše někdo takhle rozhýbe. Já bych ti chtěla říct jednu věc. Já jsem doteď neměla s ničím jiným problém, než vlastně jenom do té doby, než my jsme se začali jako víc bavit o tom egu a takhle. Aha. A já ty vztahy prostě vnímám tak, že každý vztah je hrozně, nebo aspoň já to vidím na sobě tady, když jsme, tak to tempo, kterým se jde, je rychlejší, než já stíhám. Ne, ty to stíháš perfektně. Fakt jako jdeš totální naskar. Ty fakt si jako F1. Zároveň jsou prostě nějaké věci, které říkáš, že ti chybí u mě a já nevím, jestli se chci do nekonečna zatím běhat. Víš, že prostě já to tam mám. Mám ty city, všechno to tam je a prostě já jsem šťastná, ale pak nejsem šťastná, když se jako takhle bavíme. A teď, když jsi přišel, tak mi přišla zpráva. Přišlo mi video. Nás dvou? Z toho rande. Proto jsem byla tak rozhozená. Nechci být vůbec jako v těchto věcech vztahovačná a mě tyhle věci prostě jednoduše rozhodí. A já si říkám, máme ten člověk tolik rád nebo ne?